Hezky pěkně, co to máš? Můžeme to zjistit. Radek a spol. A poslechli jste si, jestli to netíká náhodou? No, to jsem si mohl myslet. Předpokládám, že mu dá i teploměr. Je tam ticho jako v hrobě. Můžeme to otevřít. A nejsou tam stopy kyanidu? Nic nevidím. Pro koho to je? Šéf Va. Kdo má vlastně ten balíček? Martin. Já to četl, držel ho Ondra. Já ho nemám. Ty prdel, co? Nesem vám noviny. Ježíš, co to kecám. Dárek, ale my jsme ho ztratili. Asi. A mimochodem, už dávno máte být na vyhlášení zaměstnance roku. Novým kritériím soutěže nejlépe vyhověl, to jest zbytečně nesplachoval. Hlídal si hodiny. Tady bychom raději viděli ty hodiny, co měří elektrický proud. Kolik káviček za den si uděláš, Tomáši? 8? No, přibližně 10. 2 beru sebou domů v termosce. A v neposlední řadě tady máme necitlivé zacházení s nestolik vzácným plynem na uzavřeném pracovišti. Proč jež dostává... Tomáš, výpověď. Moc gratuluji, moc gratuluji. To se polepší, to se polepší. Já. Tak nevím, jestli se mi zdá tohle, nebo to předtím. Určitě jsme lepší vinaři než ochotníci. Co ještě budu vykládat? Přeji vám šťastné Vánoce a do nového roku pojďme vstoupit s nadějí, s odhodláním, a hlavně s chutí.